Pátá tanková divize SS Viking byla významnou jednotkou Waffen SS během druhé světové války. Její unikátnost spočívala v tom, že byla z části tvořena zahraničními dobrovolníky, především ze severní a západní Evropy. Divize prošla během války vývojem od motorizované pěchoty přes pancéřové granátníky až po plnohodnotnou tankovou divizi. Vznik a formování. Divize byla sformována v listopadu 1940 v reakci na úspěchy jednotek SS v předchozích taženích. Původně nesla název SS Division Germania, který byl brzy změněn na Viking. Skládala se z pluků Germania, němečtí vojáci, Nordland, dobrovolníci z Dánska, Švédska a Norska a Westland, nizozemci a belgičané. Přestože byla prezentována jako mezinárodní jednotka, většinu mužstva, asi 90%, tvořili etničtí Němci. Prvním velitelem divize se stal zkušený důstojník Felix Steiner. Výcvik probíhal v Německu a byl dokončen v dubnu 1941. Krátce před zahájením operace Barbarosa se k divizi připojila skupina finských dobrovolníků, kteří měli cené zkušenosti ze zimní války proti Sovětskému svazu. Operace na východní frontě. Divize Viking byla nasazena výhradně na východní frontě, kde se účastnila mnoha klíčových bitev. Její bojová cesta začala v rámci operace Barbarosa v červnu 1941, kdy byla součástí útoků na Ukrajině. Divize se vyznamenala při vytvoření a likvidaci umaňské kapsy, kde bylo obklíčeno asi 100 000 sovětských vojáků. V roce 1942 se divize účastnila operace Blau. Jejímž cílem bylo dobití Stalingradu a kavkazských ropných polí. Jednotky Viking pronikly hluboko na Kafkáz, ale nepodařilo se jim dosáhnout klíčového cíle – města Grozny. Během této operace utrpěla divize těžké ztráty. Následující rok se Viking podílela na bitvě o Charkov a operaci Citadela, bitva u Kursku. V této době byla přeorganizována na divizi pancéřových granátníků. Koncem roku 1943 se stala plnohodnotnou tankovou divizí. Jednou z nejnáročnějších zkoušek pro divizi byla obrana korsuňského výběžku v lednu a únoru 1944. Viking společně s dalšími jednotkami byla obklíčena v tzv. korsuň čerkaské kapse, přestože se většině jednotek podařilo z obklíčení probít. Stráty byly značné a divize přišla o většinu svého vybavení. V dalších měsících se Viking účastnila obrany strategicky důležitého města Kovel a později bojů u Varšavy. Koncem roku 1944 byla nasazena v Maďarsku, kde se snažila prolomit obklíčení Budapešti. Závěrečné boje a kapitulace. V posledních měsících války se divize účastnila neúspěšné operace Jarní probuzení v Maďarsku. Poté ustupovala před postupující rudou armádou přes Rakousko. Části divize se probojovaly až do Berlína, kde se zapojili do jeho obrany. Hlavní síly divize se však vzdali 9. května 1945 americkým jednotkám v Rakousku. Válečné zločiny Ačkoliv divize Viking jako celek nebyla po válce obviněna z válečných zločinů, existují doložené případy, kdy se její příslušníci podíleli na vraždění civilistů, především židů. Tyto incidenty se odehrály na Ukrajině v roce 1941 a v Rakousku v závěrečných dnech války. Je třeba také zmínit, že v divizi v letech 1940 až 1942 sloužil Josef Mengele, který se později nechvalně proslavil jako lékař v koncentračním táboře o Světim. Závěr. Pátá tanková divize SS Viking představuje zajímavý příklad mezinárodní jednotky v rámci německých ozbrojených sil během druhé světové války. Její bojová historie odráží průběh války na východní frontě, od počátečních úspěchů přes těžké boje v obklíčení až po ústupové boje v závěru konfliktu. Přestože byla považována za elitní jednotku, její zapojení do válečných zločinů vrhá stín na její odkaz. Děkuji za schlédnutí videa a v dalším díle tohoto miniseriálu se podíváme na další zajímavou divizi sloužící v německých ozbrojených silách během druhé světové války. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like nebo zanechte jakýkoliv komentář. Děkuji a přeji hezký den.